Vítejte v jedinečném světě dinosaurů. Už při vstupu vás přivítá mohutný Tyrannosaurus rex a další obří ještěři, kteří kdysi kráčeli po zemi. Každý z nich je pečlivě zpracovaný do nejmenšího detailu, od šupin až po pohyblivé části těla. Na střeše obchodního centra Galerie Harfa se ukrývá malý ráj pro všechny milovníky prehistorie, od nejmenších až po ty odrostlejší. Dinopark je místo, kde se čas zastavil a kde můžete na vlastní oči spatřit obyvatele druhohor v životní velikosti. Dinopark není jen o pozorování, je to opravdový zážitek pro celou rodinu. Vstoupíte do světa, kde vládli obří ještěři, kde se ozývá řev Tyrannosaura a kde můžete na vlastní oči zažít dobu, kdy po zemi kráčeli dinosauři. Děti budou nadšené z paleontologického hřiště, kde si mohou vyzkoušet práci skutečných vědců. Pomocí štětců a lopatek budou postupně objevovat zakryté části kostry dinosaura, jako by právě vedli archeologický výzkum. Pro nejmenší návštěvníky je připraven Dinoklub, bezpečný a kreativní prostor plný interaktivních prvků, her a edukačních aktivit. Děti si zde mohou kreslit, hrát s modely dinosaurů nebo se účastnit tématických dílniček, zatímco rodiče si mohou na chvíli odpočinout. Součástí každé vstupenky je také vstup do moderního 4D kina, kde vás čeká krátký, ale strhující filmový zážitek. Se speciálními brýlemi na očích se přenesete o miliony let zpět, uslyšíte dunění dinosauřích kroků, ucítíte poryvy větru a možná se i trochu leknete, až vám prehistorický dravec proběhne těsně za zády. Film kombinuje dechberoucí vizuální efekty s reálnými fyzickými vjemy, které vás doslova vtáhnou do akce. Dinopark Harfa je ideálním místem pro rodinný výlet. Každý si zde najde to své. Fascinující modely dinosaurů v životní velikosti, realistické zvukové efekty, naučné panely, interaktivní stanoviště a zábava pod širým nebem na střeše nákupního centra. To všechno vytváří atmosféru, na kterou se jen tak nezapomíná. Pokud se vám dnešní prohlídka Dinoparku líbila, napište mi to do komentářů. A pokud byste měli zájem o další videa, nezapomeňte dát like a odběr. Podpoříte tím růst kanálu. Přeji hezký den a uslyšíme se zase příště.